fabriku. Idem na to. Idem na to. 150 km dávej bacha. Budou tam ty. Jdem kam 220, jo? Co to je? Nevím, šutry. Poloosa. Jo, poloosa, no. Poloosa. Něco bouká. Poloosa. Zase 700 metrů je bod, jo? Naši. Ne, 180, furt? To 78? Pozor. To 78, jo? Víš, jaký rozdíl to je tady před hodinou a teď? Co? Nebo před... No dobrý to je, to je. Půjde jeden pod kapem 181, jo, Pepo? 600 metrů. Máme bod? Ještě ne, za 500 metrů. A bude kap 163, jo? Jeď! Ještě... Já nejedu to... Nejedu... 30. A do cíle. 200 metrů. 25.